protože ty něco proti mě máš, já to vím. Máš, že? Já nebudu řešit tu z toho, prostě tady s tebou, opravdu ne. Tam kde půjdeme, jako na chodbu. Já to nemám jako racionální. Luna. Luna. Jenom díky této Ahoj. Ahoj. Tečka, přidáš teďka, tak já budu přestat dezer. Když to potom za tím sklítem, jestli to či nechce. Mezi Ivou a Magdou, nevím, co mám, kdo mi Magdy líto, protože Magda je typ člověka, který asi se neubrání, nebo říká, nechci se hádat, nerada se hádat. A můžu říct, že mám asi hodně rozkroucený jazyk a rad, abych nic neřekla, by nezasáhla. Krasavice, děvčice, popojedem! Poslední chod dnešního večera. Dezer podle Zuzky je na stole. To je překvapení. To se nečekalo. Co jsi čekala? Já také. Já jsem dala na rady svých známých, kteří mi doporučili, že to mám udělat, že mi to chutná. Takže teď mám to taky, že to snad páží, ty žáku sladký velice nemocný. Mrzí mě, že myslím, že ji se tady cítí. Atmosféra u stolu se vyhrotila, což jsem já vůbec nechtěla. A všem se toho nechtěla. Já to neobrazím. A já jsem tam měla napsané, ale radši nebu peču prožil. Kdybych sám promiňte na mě, a když se projevím, špatná. Máš to krásně naučené. A ono to je. Vrátky se holky trošku spěchly, když jsme navštívili její domácnost. Lenka se u spolu dnes chovala, řekla bych, snažila se, ale myslím si, že nechce se zmišovat do hovoru, když se někdo trošku chytne, pohádá, řekne se. Aby to bylo zábavnější, když se to moc podařilo to, že vlastně Magda byla potom smutná a nebavila se. A ještě jsem si vzpomněla, co ty to řečeno.